Jenomže tady je to tak veliký, že nevíš, že se je. Jenomže teda jsem se proběhnul bohemkama, zpátky, tam. Teď to otevřel, je tady znova. Ale jich nedej, to takzvaně vykulí, to s tím dělá tak jsem našel německý. Podobně za sebou děláme. Jo, pak se vykulí. Normálně si to štělo tak, že se horkým světlem nebo myslím, že se ještě ta stará smula jako vypustila ven a pak se dala nová. Tady to dělá tak, že ono, kdyby se nechávala voda, tak musí se smluvit. No a jednak je to byla špinavá. Se rozhodl sám, ale takhle úplně stejně se na to napíš těho z horkým vzduchem. Ne paru, protože pára by pak jako prská s tou smluvou. Nevíš, kolik je spinel. Který ten dřevěnej? Nevím. Zamrzuješ se levák, ty jsi pravák. Ale budu tohle nejde. Strašně nevyhrává. Ty budeš smět večer. Když to budete čukat do stole, budete dlouhodivý. Musíme, já nevím, kdo zkoval. Tak jo? To je efektivita. Ty velký se vykulovali pak na takový automat. Jo, to taky rozhodně. Dělá tam na tohle už je Co? Pojď na zem, na zem. Ne, to je dobrý. Tohle přineste špůl, prosím. Hlavně musíte teď, jak bude mistrovství světa, koulení sudů, tak byste měl přijet. Jak budete na chalupě,
23. června. Tak se přijet podívat. Ale já bych si to zapamatoval, jsem dobrý. Táta si pamatuje dobře. To řeknu tátovi, táta si pamatuje dobře. Táta mi zavolal a povídal, když se na to podívat. My tady máme mistrovství a podívej se, jak to tady stane. Ještě drží ten sup pohromadě. Jo? Právě, že to je jako neskutečný, co ty sudy přežijou. Jako to. Ale já jsem jich pozdě tak 3,5 tisíce rubů. No ještě na chatě na 5 let dřív. Mena Berka přišel a říkal, já panu Václavé, ale sladovných je 100, co jsme vydali, co vlastně mám? Už padají do bruče, já to dávno. Ten to má na svědomí tohle všechno. Dneska je to poklad. Dneska, to ještě, že já jsem jim nějaký řízení. No. To bylo, jo? Tyhle šrouby, jak jsou, jo? To bylo všechno do Německa, do Essenu a do Hamburgu, čtvrtky na šrouby. Všechno zničí. Karle, podej mi, a jsou tady taky některý, já vím, dáme to Bubla.